Dívej, Myško, jdeme vařit? Jo. Vítáme vás opět v IKEA. A jsem tady s mým brachou. Jak jinak? Dávám pomeranč. Můžeš ho okousat. Ne, fuj! Ty plastový, kámo. Jdem dál. Jak nějaký gauč se ti nejvíc líbí, ukaž. To ne, ten. To není gauč, to je polštář. Ne, ten je mi líbí. Jdeme dát s brachou zákusek. Myško, těšíš se na zákusek? Jo. Tak chvilku počkáme. Chceš zkusit? Dobrý? OK. Líbí se ti na vozíku? Jo. Je to good? Jo. Líbí se ti v IKEA? Jo. A byl dobrý zákusek? Jo. Nebyl. Teda co? Nebyl. Teď byl z hovínek od medvěda.